Vy jste po škole nastoupil do činoherního klubu a Jan Kačer, který tehdy tam dával dohromady soubor, tak o výběru herců tehdy řekl: chtěl jsem, aby to byli lidi, kteří nenáviděli totalitu, měli sobě fantazii, tvořivost, svobodu. Takhle jste to cítili tehdy? To se Kačerovi povedlo. To znamená, vy jste vytvořili soubor lidí, kteří ještě před 68. dost dlouho vlastně předtím jako nenáviděli totalitu? A myslíte, že totalitu má někdo rád kdykoliv? To je dobrá otázka, nevím. Myslím si, že někdo možná ano. Myslíte, že jo? Může to být pro někoho jednoduché prostředí na žití? Já nevím. Já taky ne. Já odvočím teďka o to. Honza Kačer je zase jeden z lidí, kteří jsou nejen neobyčejně slušní a talentovaní, ale v těch dobách, co vás potom poskytli, co vás chytli, víte, každý ty izmy, komunismy, fašismy a tak dále, tyhle ty režimy potřebují vydírat lidi nějakým způsobem, že vydíráním budete spolupracovat, mm-hmm. tak to nejde. Jo, a buď vydírají lidi, vždycky vydírají lidi skrz něco, co milujou. Jakmile ten režim objeví, co milujete, tak má vchod do vás. A u většiny lidí to jsou vaše děti, vaše žena, někdo. Když vás někdo bude vydírat a řekne, já tě bodnu, jo. Když to mě to neřekneš, tak já tě bodnu. A když řeknete tomu vám, řeknete, hlejte, jestli nám tohle to neřeknete, pane, tak já tomu vašemu dítěti vyloupnu bokov. Tak co? A takže my jako... Já nebudu mluvit za někoho jiného, já budu mluvit jenom za sebe. Tohle to já jsem viděl, tohle to já jsem cítil. Mýho tátu taky vydírali. Hmm. Můj táta byl advokát a po roce 48 nastaly ty monster procesy, kde potřebovali advokáty, aby to všechno připravili a tak dále. Ano. Můj táta to nedělal a pár jiných podobných lidí to nedělali. On to odnes, táta. Nás samozřejmě nepustili na vyšší vzdělání, že jo? To nebyla otázka. Ale když jsme potom dostali rozum, jim toho táto vždycky měli rádi, i tu mámu. Když jsme dostali rozum, my mu byli strašně vděční, že se do tohohle toho nikdy nezapojil a že z něj byl nádeník celý život. Nádeník tělesnou prací, ale ne tady. A to je i ten důvod, to, co popisujete, proč jste už v roce 67 emigroval? Proč vlastně, jako relativně brzo vlastně po té, co jste točil filmy a tak dále? Ano. Podívejte se, v tu dobu ten režim, co tady byl, vypadal, že nikdy se nezmění. A teď byla otázka, jestli se já dostanu do situace, kterou jsem popisoval, že najednou já budu v pozici, kde budu zapotřebí hrát role tohleto, propagovat tohleto. Mm-hmm. A já to nechci dělat. A já bych to nechtěl dělat. A samozřejmě najdou tu cestu do mýho srdce, kde by mě mohli vydírat a rozhodně by se jim to podařilo. A já jsem se bál, že bych se do této situace dostal a nemohl bych se jí ubránit. To chápu. A zajímalo by mě, vy jste emigroval nejdřív do Velké Británie, potom jste dlouho dobu žil v Kanadě. Nikdy jste se potom v těch letech nedostal do pozice, kdybyste se cítil být něčím vydíraný nebo někým? Víte, že ne. Kdybych jste v té... Víte, když máte režim, který ovládá všecko, vo všem ví, je těžko z toho uniknout. Nemyslete si, že jsou lidi jiný tam, než jsou tady, a že ty její ambice jsou podobné
tam jako tady, to konec konců, vidíte, co se stalo po sametové revoluci, ten ty poměry máte tady podobný jako tam, že jo? A, ale jako pro jednotlivce, jako jsem byl já a moji kolegové, se z toho dalo ujít. My jsme měli jednu velikou výhodu jako lékaři. K nám lidi chodili pro pomoc. Nás prosili o pomoc. My jsme neprosili nikoho. K nám přišli. Mm-hmm. A čili s náma jednali jako lékaři jinak, než kdyby budete jednat s někým, od někoho chcete, aby vám třeba zvýšili, dejme tomu, plat, nebo aby vás snížili činí a tak dále, a tak dále. Mm-hmm. Vy prosíte. Ne, k nám chodili lidi, my jsme, myslím, byli slušní lidi, takže jsme vlastně v podstatě pomáhali. Šťastná pozice.